Slavii přeju určitě titul. Slavii bych popřála více úspěchů a obecně hodně štěstí v příštím roce. Slavii bych popřála taky hodně úspěchů a štěstí a hlavně titul. Slavii popřál mistrovský titul. Slavii bych popřál všechno nejlepší do Nového roku a co nejvíc titul. Určitě první místo v lize. Slavii bych přál do Nového roku hlavně, aby se udržela tam, kde teďka v současné době je, a hlavně, aby s panem trenérem, který teďka de facto do Slavii, tam kam patří, si myslím, aby tam zůstali a vedlou se tak, jak má. Slavii přeju její titul. Slavii bych popřál do Nového roku titul. Slavii bych do Nového roku popřál dabla, ať se dostane do Ligy mistrů. Slavii přejeme všechno nejlepší a hlavně titul. Titul, co nejméně zraněných hráčů, co největší radost fanouškům. Stejný podzim, stejný jaro, jako je teď ten podzim, ten je úžasný, úžasný fanoušky, ty jsou nejlepší, takže už jenom tu Ligu mistrů. Hodně zdraví a tím to pálí, jak jim to pálí teď. Hodně zdraví, štěstí a tenhle rozjezd, který mají, aby tak pokračoval, a věřím, že to dotáhneme úplně na ten vršek nejvyšší. Popřál bych hodně štěstí, veselý Vánoce a doufám, že ten titul vykopeme. Samý výhry jenom. Samý výhry. Takže Slavii přejeme hlavně titul. Titul, hodně titulů a nejlepší fanoušky v lize. K Slavii přeju do Nového roku všechno nejlepší, jednoznačně titul a Ligu mistrů. Tak já bych Slavii do Nového roku přál hlavně hodně štěstí, aby všichni byli zdraví, nikomu se nic nestalo, aby samozřejmě Edy nespad, a aby se prostě umístila, nebo aby na konec roku skončila na prvním místě a aby se jí dařilo ve všech soutěžích, ve kterých by byly. Samozřejmě všechno nejlepší, ať se daří a ať každý zápas je tříbodový. Hodně úspěchů, gólů a hlavně ty poháry. Ještě